No, pracuju na nějakých věcech, mám dokonce i nějaké scéna, že uvažuji o ničem, ale to, co mě nejvíc jakoby brání v tom, že nemám už ty nervy, tu sílu zase absolvovat to hledání peněz, protože já jsem celých 20 let vlastně na festivalu se zabýval jenom tím, jak ho finančně zabezpečit. Já jsem vůbec nedělal tvůrčí práci žádnou. Tam. To byl pro mě ten stres, že byl ze mě jenom ten zabezpečovač. Ale teď bys mohl dělat tvůrčí práci a teď to dáš ale na web. Taky musím na webu vybereš pár set tisíc. No to se změní. Jo? Mm-hmm. Protože zatím na web nikdo nevybral na film. No to tak je, no na film samozřejmě ne, ale no to je krásný. No ale ještě, protože bude ten Fabio Fest, on teď začíná, že jo? Teď začíná právě zítra. No a kolik to je filmů teda? Máme tam kolem 200 filmů, je tam asi 60 zahraničních hostů. Máme, víš, my nezveme takové ty začínající herečky, ty modní tváře, které se objeví v nějaké krátké době. My jsme vždycky měli velké osobnosti. Všichni, co byli, od nevím, Polanského, kardinále, takový ty jména. A vždycky jsou to strašně slušní lidi. Čím je to větší osobnost, což je zajímavé, tím většinou je to méně problematický člověk. Jo, vůbec. Ale tak říkáš 200 filmů. Ale 560 projekcí. Nebo 560 kolik projekcí a pak jsou ještě nějaký akce, jsem koukal. Jsme v regionech, jsme ve 14 městech České republiky, máme hudební festival, který je... No, že tam je hudební, ano, že jo? Každý den nějaký jiný žánr, aby ty lidi se měli kde bavit, aby tam strávili třeba celý den. No tak festival vzkvétá. Svým způsobem ano, Praha neměla v historii nikdy svůj festival a dneska ten trend, si myslím, i filmový je ten, že vlastně ty největší, nejúspěšnější festivaly se dneska už ve velkých městech, kde je zázemí diváků, kde je zázemí vlastně, bych řekl, i technologické, například kvalitní kina a tak dále. Takže dá se říct, že to mě doběhlo, protože já jsem původně stavil festival, já jsem myslel, že to bude nějaká taková klubová akce pro mé studenty a pro kamarády, pro nějaké filmové fanoušky a vlastně se to rozrostlo tím, že já jsem jenom reagoval na ten zájem vždycky, tak jsem se snažil vylepšit až... No ale tak a před tou Fidlovačkou tam jste dneska v angažmá, že jo? No, nebo jako hrajete tam ve více? Tam jsem v souboru, my tam nemáme angažmá, ale jsme členové souboru. No ale tak, a jak jste se tam dostala? Tak z tohle toho, že jste dostala nějaký příležitosti, pak jste u konkurence hrála v sitcomu, že jo? Já jsem hrála v tom sitcomu a ten režisér toho sitcomu, Janek Jirků, jeden z těch režisérů, si mě přitáhl na Fidlovačku do hry Tři holky jako květ. A řekl mi, že to je úplně jiná postava, než hraju v tom sitcomu. Tam je to taková naivní, hloupá, hodná a tady jsem měla hrát takovou puberťačku, jako, která se opíjí a tak. Ještě vedle Ivy Pazderkový, Elišky Balcerový jsem si měla prosadit ten svůj prostor. No, takže mě takhle hodil do vody a byly to teda hrozný nervy pro mě. Proč? Jako byl to velký rozdíl? No tak protože ta hra je založena na tom, že vlastně jsme tam každá sama na tom jevišti. Aha. Je to jeden monolog za druhým, čili já přijdu sama a má to být vtipný, lidi se mají smát. Takže já přijdu sama, lidi se třeba moc nesmějou, pak přijde Iva sama, lidi bouřej, pak přijde Eliška sama, lidi tleskají ve stoje, no a takhle se to střídá celou tu hru. Jo, já vím, to je takový herectví mladých, no to tam je určitá daň taky za to, že oni vás ještě tak neznají a tam to už obdivujou zase. Ale tak jako pak už jsem si to taky vybojoval, taky se mi někdy lidi smějou, to zase bych jako, to někdy jo. A čím si to vybojujete? No, tak prostě musím to nějak vtipně zahrát, no. Musím umět třeba nějakou pointu umět říct. No ne, ono někdy bývá to, že herec se bývá vtipný a zase rozčílí režiséra, že jo? Protože ten řekne, že podlejzáte publiku a že jdete mimo tu roli a tak dále. To jo, to je pravda, no, ale to my třeba na Fidlovačce nepodlejzáme publiku. Ne, to jako že jste se tak domluvili, no, nebo? No, jo. My jsme se tak domluvili. Jo. Že... A pak přijdete večer domů a píšete si na blog ještě, jo? No. Píšu, no, protože tak to je vlastně, to je strašných emocí z toho povolání hereckýho. Je, já vás chápu, a máte správný ty emoce, znát, no. Ty castingy, to je přece... No, to je hrozný přetlak prostě, kdy člověk jako někam jde, něco hrozně chce, pak to zahraje blbě, oni ho pošlou domů třeba hnedka po minutě. Ano. Tak kde to potom má člověk jako... Ventilovat, přesně, jo. Tak je to no, a pak jako... je pravda, tam je ten zápas vlastníma pocitama, že si člověk říká dneska dobrý, opravdu se mi to povedlo. A je to hrozný, oni vám pak řeknou, nikdy jsi to nedělal tak blbě, jak včera.
A člověk neví, jak je to možný, že jo? A pak zase člověk má pocit, že byl úplně strašný, nejhorší a... Oni řeknou konečně. Přesně. No, to je zvláštní. Tohle člověk nikdy jako neodhadne. To, když jste třeba v obleku velkého plyšového kuřete. To vám něco chodíte. Chci říct. No. To jsem naštěstí nebyl zatím. A dneska už bych to nevzal, ale hrozil mi medvěd jednou, ale nevzal jsem to, oželil jsem tu příležitost, jednak bych stejně nebyl vidět, že jo, byl medvědím, no tak. A říkal jsem si, ten pocit vevnitř, to jako bych asi už... Jo, my jsme točili medvěda právě a to hrál kolega i Matouš Ruml, i Martin Dejdar, oba v medvědovi a to byly 40 stupně ten den, rozpálený studio, celý den tam byli a musíte, no. No musíte, no. To je právě úděl té profese. No a vy máte nějaký vysněný oblasti, co by vás udělalo šťastnou? Ty role, v kterých byste byla. Tak si ji napište sama. No to jo, to je hezký, ale to je těžký. Je, no. To je těžký. Já nemám vysněný role vůbec ani oblasti. To ne. Tak jako, no ne, já jako vždycky přijde nějaká taková role, kterou bych si ani třeba nevymyslela. Že by taková mohla být a mě to pak hrozně baví. No dobře, ale že ještě navíc, když umíte psát, abyste si mohla napsat. Jo, tak to třeba si jednou napíšu. No. Já zatím jsem ráda, že píšu ten blog, že jako to ze sebe nějak vydojím. Ne, ale ten je výborný, ten blog. Kafe a cigárko. A Kafe a cigárko je polovina hereckého světa. To už ten nadpis je velmi výstižný. No a co tomu říkají kolegyně, když třeba píšete o nich trošku? No, to jsem se divila. Že já jsem čekala, že mě budou kolegové do toho reptat a budou mi říkat, že to tak není. Třeba článek typu věci, které herci dělají, nikdy se nepřiznají k tomu. No. Jakože když má herec třeba rozhovor a je na titulní stránce, jak se toulá tou trafikou a čeká, jestli si ho ty trafikantky všimnou, že zrovna to je on, který si kupuje ten časopis se sebou a tak. A jukla jste se taky, jo? Taky jsem se jukla, no. Ale tak jsem čekala, že mě právě budou za mnou chodit ty kolegové a kolegyně, budou říkat, to já jsem v životě tam nešel, to je přece trapný. No nikdo nic neříkal, všichni neříkám. Chodí. Jo. No, nebo to, jak třeba herec dostane nový text a okamžitě prostě si zuřivě potrhává ty své repliky, přeskakuje ty scény, kde není, že jo, protože to nezajímá. Tam, kde není co tam, s tím, není, no. Co by točet, že jo. A tak, no, takže kolegové chodí a vlastně, jako my, jak jsme herci, takový malinko jako závistiví, nebo vlastně... Žárliví. No, přesně tak. A máme trošku problém uznat, jako, když někdo je dobrý, tak vlastně... Já to třeba taky, se mi to dělá těžko, když jdu na kolegyni, která je skvělá, tak prostě si vždycky na tom najdu něco, že třeba měla dobrou paruku. Že? No to je to oblíbený, je dobrá, ale... No přesně. Ale... Ale byla to hrozně vděčná role. Ano, no, tak no. Ona ta profese nemá žádný racionální kritéria. Tam neplatí, že jste skočila 2 metry, takže nejvej ze všech, no. To tam není a nebude. Tam musí mít člověk prostě to charisma, no. No, je nebo to otázka. Nebo něco takového, nebo já nevím. Ne. Já znám spoustu vynikajících herců a neměli úspěch a takových, který nebyli zase a měli úspěch. To jo, to je pravda. No to a je. Jak to máte, tak budete herečkou celý život, nebo ještě nevíte? Ještě nevím. Ještě nevíte. Ale jako spíš bych chtěla. Jo. Já vlastně jo, já ten blog píšu jenom proto, abych vlastně psala o tom, co mě potkává, ale jako neberu to, takže bych nějak... Jako... Že byste byla jako spisovatel. No, to ne, to vůbec. To ne. Takhle na jevišti s kolegama, s hercema, s herečkama, kolegyněma, tam nemáte žádný dojmy? Tak tam mě hrozně baví... To se taky baví, liší, že jo, kolegové? Tam, jako myslíte, jaký je rozdíl mezi tím, mezi hercema, no, a s herečkama? Typy herců jsou takový rozdílný, že jo? To je právě, to se ještě zkoumám, protože... To je pro mě těžký hrozně jako rozdělit ty herce a herečky na typy. Já jako vnímám jako takový výrazný typ, to jsou alternativní herci. Ano. To jsou co prostě... to nehrajou prvoplánově. Takový ty jako celý ty soubory, který třeba zkouší někde v nějaký továrně a mají tam psy na vodítkách. Většinou tam jde o těhotní počas. A jinak, jako, jinak nevím, jak bych je rozdělila. No. Já spíš jak říkají někteří starší herci, alternativní divadlo, něco jako alternativní auto. Tak jakože co, jakože hodně špatný, nebo? No jakože to nejde, že je divadlo, no. A buď je dobrý, nebo blbý, jo. Nebo na něj lidi chodí, nebo nechodí. No ale oni jsou různý kolegové herci, jsou herci, co vidíte, že s váma hrajou, pak jsou herci, co vidíte, že s váma vůbec nehrajou.
To už jste zjistila? Pak to jsou takový ty, co se staví pořád před vás, aby náhodou jste nezastínila, vy tak zastínějí oni vás? No, já se třeba často stavím před kolegy, ale omylem. Protože se říká, že si hledá místo na jevišti ten zadní zase, jo. Pozor. Jo, si říkáte. Že to se říká, no, že jako když jste vzadu a někdo si před vás stoupne, tak vaším úkolem je prostě... Já bych mají, to udělal po čtvrtý za čtvrt hodiny, tak mu musíte kopancema dát najevo, že ať uhne. No. Takže, no a jsou herci, který s váma hrajou. A to je prostě radost, to je jako skvělý. Ano, že to jde dobře. Pak jsou herci, který jako... se na vás ani nedívají, nebo jako, a pak jsou herci, co jsem taky zažila, že ty dělají, že s váma hrajou. Ano. A vůbec s váma jako přitom... No a některý mají tak vytřeštěný výraz, že je jasný, že nevědí, že tam jste, že jo. To jsou většinou ještě ty, co mají záskok, ty herci, kteří jsou poprvé naposledy v životě. No a když má záskok, to se mu nedělí. Měla jste někdy záskok? Já jsem vlastně začala v divadle na Filovačce 4 záskokama za sebou. No jo, tak to znáte dobře. No, to je něco strašného. To mě vycepovalo hodně, protože to je prostě, teda nebyly to takový ty záskoky, kdy vám ráno zavolají a večer hrajete. Byly to takový jako... Že na to bylo pár dní. No, třeba 14 dní na to bylo, pak už týden třeba u těch dalších her. Ale tak to je jako vlastně ten celý proces hrozně zcuknutý, protože to dostanete text, pak dostanete hnedka kostým, pak hnedka si to zkusíte s kolegama a najednou už tam jsou lidi a hrajete. A vlastně jako to je taková panika, že to člověk nestihne jako nic vůbec. No, to je běž, ale... No, za sebou mám hezkou premiéru hry Dohazovačka a před sebou, teda když to chcete slyšet, no, tak hlavně mám před sebou ty čtvrtky, kdy budu vydávat ty články na tom svém blogu. To je pro mě teďka jako nejdůležitější. Ale vy děláte ještě něco pro děti, nějaký divadlo, ne? Já dělám pořad pro děti. Pořad, vlastně televizní, že jo? Ano, ano. Televizi. Jsem tam zkreslený Mimozemšťanem a pouštíme pořady dětem. A to vás baví? Jo, to mě baví. To je takový jako hodně jiný, no. Protože ten dětský svět je takový, jako tam vlastně člověk je pořád hrozně pozitivní a všechno je fajn a ze všeho se radujem. No, tak vy z něj nejste tak dlouho taky, že jo? No, děkuju. A máte sourozence? Mám mladšího bratra, který dělá vojenského záchranáře. Vojenského záchranáře? Hmm? Jste na něj hrdá, že jo? Jsem právě, no. Já se vám nedivím. Tak protože jako si zapamatuje spoustu věcí, jako. Že on si zapamatuje spoustu věcí? No, on umí... Se zajímavě rozjíždíte. Ne, on si pamatuje hrozně moc medikací, jako ví na všechno, co by se bralo, jaký lék a s čím se ještě třeba nesmí brát. To mně přijde úplně obdivuhodný, že si to pamatuje. Pokud je vojenský záchranář, bylo by dobrý, kdyby to věděl. Vy to berete, že jako to je jeho hobby, ale on je za to placený asi, ne? Ne, tak já to znám jednoho doktora, ten umí operovat. Ne, tak já to beru z toho pohledu, že vždycky já jsem byla u nás doma ta jedničkářka a on byl ten... A vy jste jedničkářka bývala. No, právě. A on byl ten čtyřkář nebo trojkář a tak, takže teď jako vlastně on je ten chytřejší z té rodiny. No, no to já vím proč, no. A vy jste jedničkářka, podívejme. Ale jenom do Gimplu. Jenom jako jo. Než jsem přešla na Gimpl, pak už jsem měla. Co jste pak měla? No, i pár trojek. Jo. Co se stalo tak strašně? Vy jste měla trojky. No, chemie a fyzika, no. Prosím vás, tak jednoduchý předmět. A vy trojky. No, tak jsem pak šla na konzervatoř. Jo, a byl pokoj o tom. No. A tam už jste zase jedničky. No jasně, jo, protože jo. Tam je jenom dějepis, čeština, dějiny divadla. Nevím, jestli málo kdo to podle mě ví, že to, takhle je málo předmětů. Vy máte tak dobrou paměť, že byste mohla být záchranářka. No ne, a to se to nedá stahovat dolů, nebo? No, ono to nejde, ono se to pohybuje dost rychle. Ono se tomu musela dát určitá energie, aby se to rozpohybovalo. No a teď by se to muselo zabrzdit. Což znamená zase výdaj přibližně stejnou energii. Jo, na to. A pardon, jak rychle se to, pane docente, pohybuje? Asi jak to? Tak, jako. No tak třeba, když se setkávají dvě, tak můžou mít až i 10 km za sekundu. Já jsem zvyklý na hodinu. To neumím. No, ale 10 km za sekundu je hodně. To je hodně. Když to zkoušejí v laboratoři, tak udělají z takových silných trámů takovou
takovou věc a teď tam dají ten cíl a když se tam několik kilometrů za vteřinu, když se tam pohybuje ten projektil, tak z toho udělá jenom hromadu trosek. Aha. Čili to je ohromná pohybová energie. No ne, tak je to takový ústřední problém pro některý marxisty, jak se ukazuje. Nekonečno je matematický pojem. Ano. Veškerá naše zkušenost je konečná. Jo. Uh-huh. Počet dní, kdy jsme na světě, to je konečný. To bohužel je velmi počet všeho, všechno je velmi ano. konečný, buď bohužel, nebo tak. Ano. No ale my musíme pracovat teda jedině s tím, s tou naší zkušeností. Ano. Čili my nemůžeme mít zkušenost, že vesmír je nekonečný. No. My můžeme udělat matematický model vesmíru, mm-hmm. který bude nekonečný. Aha. Ale my nevíme, jestli jsme dobře přeložili ten problém z fyziky nebo z astronomie do matematiky a zpátky zase z matematiky do těch věd, které skutečně... A já začínám být utáhnej chvíle. Já taky. Já taky, proto jsem šel do penze tak brzy. Tak brzy. No a teďko, že se rozpíná, ještě to je taková trendová, nějaká trendový objev, nebo jak to je? No tak pozorování ukazují, že se to rozpíná. Jo. Dokonce některá pozorování říkají, že se to rozpínání zrychluje. No. No dobře, ale... Teď nevíme, jak to bude po velmi dlouhých časových intervalech. Hmm. Třeba se to začne zase zpomalovat, jo. třeba se vesmír zase začne stvrkávat, ale to je všecko. A tam jsou jiný ty časové intervaly. V ohromně dlouhých časových intervalech a my to pořád na to koukáme z hlediska biologického času. Aha. A ten biologický vývoj, ten jde daleko rychleji, než ten vývoj astronomický. Aha. Takže... Než se z těch původních živočichů vyvinuli ty živočichové daleko dokonalejší, tak to je pro vlastně malý okamžik v životě vesmíru. Malý okamžik v životě malý vesmíru. Okamžik. Teď se pořád každou chvíli píšou, že hrozí střet, nebo že poletí kometa vedle, nebo že by mohlo něco narazit tady. No jistě, no, když se to taky děje. Teď to si snad ještě skoro všichni pamatujeme, že u Čeliabinsku tam dopadlo jakési těleso, no. rozbilo tam stovku nebo tisícovku oken, udělá to ohromnou díru no. do ledu. My máme skupinu mladých lidí na astronomickém ústavu, kteří se tímhle tím zabývají velice úspěšně. Mm-hmm. A budou to vědět včas, ještě tak? To je právě ten problém. Dokud to spadne na Sibíři, kde je velice řídké obyvatelstvo, no tak dobře, rozbijou se nějaké okna, rozbije se led na rybníce, ale kdyby se to stalo ve střední Evropě, v západní Evropě, tak nebudou to jenom rozbitá okna. No to je jasný, no ale tak astronomové by mohli dát avízo včas. To by to museli by najít ten objekt. No co tam dělají celou dobu teda? Vy jste jeden z lidí, kteří mají velkou zásluhu prý na té naší hvězdárně v Ondřejově, že tam máme obří dalekohled, že jo? No tak on byl obří, když se stavěl, ve své době. Ale jak si svým významem... Malinko se nám stvrknul. Stárne, no, víte. No jsou teďko už zase silnější, no, tak by se tam mohl dát novej v rámci bezpečnosti. No to dost dobře nejde, protože zaprvé... Severně od Alp ty povětrnostní podmínky nejsou na to příhodné. Dneska ty velké dalekohledy se staví v Chile, na tom západním pobřeží Jižní Ameriky. Tam jsou krásné pozorovací podmínky. Tady je to blbý i na koukání. Jako. No tak teď vidíte, jak je počasí. No to je pravda. Čili tady to nemá cenu vůbec ty dalekohledy. Nebo hledat takový malej doma na sousedku. No ten jeden veliký, ten tady hodně pomohl, protože mladí lidi se na tom naučili pracovat a když přišli potom na jiný observatoře, tak už jako věděli, jak, co s tím. Pak jenom tak decentně, jste na Facebooku? To nevím, já Facebook neumím. Tam nejedete. Ale na svou stránku si to dáváte, když tak texty jako
Nebo jo. No tak tam dávám tabulky satelitů, které jsou v geostacionární dráze. To je ta dráha, kde vlastně, jak vidíte po Praze, ty mísy, co jsou před oknama, tak ty jsou vždycky namířeny na určitý satelit. A tam je napsáno, přelaďte si. Tak takových satelitů je celkem asi 400 na světě a ty přenášejí zejména televizní programy. Aha. Že jo, váš taky. A vy tam děláte tabulku těchto Já tam satelit? Srovnávám, co telekomunikační, Mezinárodní telekomunikační unie dovolí, aby se vysílalo, z kterého místa a v jaké intenzitě a kterým směrem. A to srovnávám se seznamem satelitů, které tam jsou. A někdy se najde, že tam je povolení, ale žádný satelit. Čili je tam volno. Je tam volno. No ale to by měl potom ten, co má to povolení, říct, já to nepotřebuju. Já to nepotřebuju, no. A on to neříká. A proč? On si to drží na potom. On si to drží. Tak má povolení, to každý to může držet 3 roky, než by tam, když třeba se nepovede vypustit určitou družici, tak než se vypustí druhá, to trvá ty 2-3 roky. No ale někdo to tam má 7 let, 8 let. No a kde je ta kázeň mezi státy? No a tak, když vy uděláte tu tabulku, tak by se to dalo využít, že podle vaší tabulky to tam je volný a dalo by se na to nějak tlačit, ať to uvolní, když to nepotřebuje. No já jenom, že jak tlačit, že jo. To je... Protože já jsem teď soukromník. No. A ty mezinárodní organizace, ty jaksi hovoří spolu. Ale když soukromník něco řekne, no tak... Jo, to je jedno, že je... No a vy jste byl kolik let v OSN? 5. 5 let. A mělo to tam význam, jako dalo se tam jaksi vymoct právě nějaká koordinace třeba nebo něco takového? No to určitě, jo? Určitě ano. Mým předchůdcem byl Abdel Ghani, to byl novinář z Egypta. Jistě velice zasloužilý pán, ale nebyl to odborník na kosmické věci. Aha. Když já jsem tam přišel, tak jsme začali všechny ty studie, které se zadávaly mimo, ano. Že jako dnes se to děje taky, ano. Tak ty jsme začali dělat u nás v divizi. Že jste to mohli dělat sami přímo v OSN jako. Přímo v OSN. A to se neobjevila nějaká, ono vždycky pak se objeví, teď ty věci jsou, najednou píšu, nebo čtu, že jsou úplně odvázaný, že někde objeví uhlík, nebo něco takového. Já si vždycky říkám, a co tak Jančej, jako? No tak je to... Nebo voda. No podívejte, voda je důležitá, že jo? Celý život na zemi závisí na tom, jestli voda je nebo není. No to jo, no a co, sám s vodou, jako, nebo... No tak zase tam ty chtějí být taky živí, že jo? A živí tam můžou být jenom, když je tam voda. A musí ne? Tam být ten rozsah teplot, aby se to ani nevařilo, ani nezmrzlo. Čili jsou to, život tam může být za určitých výjimečných podmínek. Promiňte, pane docente, to je představa pekelného cestování. Ještě cestou musíte udělat toho vnuka, ale... Že? No, tak to... Prosím vás, a můžete mě říct ještě, protože to při vaší kondici člověka k tomu svádí, vy máte nějakou speciální životosprávu? Je něco, čemu jste se vyhejbal třeba ve stravě nebo v pití? Nebo tak? Byl byste ve vynikající kondici po všech stránkách? Já vlastně nic takového nedělám. Já jsem, jednou mě pan doktor říkal, vysokého věku jste se dožil, nebudu vám říkat, co máte dělat, zřejmě to víte, tak dělejte, co je vám příjemný. Tak dělám. A víte, jak to dneska je? Dneska si všichni už od 15 měří tlak, tep, běh, výkon, převýšení. Já jsem si tlak taky měřil, když jsem byl mladší. Jo? Už jsem toho nechal. Na stravu, oni teď ze stravou je, že jo, to vezmete a ten druhý křičí, to jsou jedy a tak. V Praze se vaří dobře. V Praze. A co víte normálně, na co máte chuť? A na co míváte chuť? Na hranolky, když jsou čerství. Jo? A to si dáte samotný? Ne, no tak jak se to nabízí, že jo? Vždycky je to něco s něčím. Něčím, no.
A včera jíte normálně bez obav, bych řekl. Bez obav. S potěšením. S potěšením. No a sportování nějaký? No tak to už teď mě zase to koleno nedovoluje. Ne, myslím, jestli jste sportoval nebo byl aktivní sportovec. Ještě mě spravili jeden kloub, teda kyčel. Kyčel? To mi dali novej, skvělej kloub. Jo. Pracuje, neremtá. Takže to funguje. No, ale dneska je ten trend, to jste zachytil, že lidi si ohromně koncentrují na pěstování zdraví už od útlýho věku. No tak je to dobrá zábava, no. Tak jo. Ale vy byste tomu nedával takový význam? No tak podívejte, jak ten pan doktor to říkal, vysokého věku jsem se dočkal, no tak... No tak ono to je taky genetický asi. No tak... Ale co pak, že jste se dočkal vysokého věku, ale v jaký kondici? Jaký co? V jaký kondici? Sluch mě jako... No. Já už před rokem jsem si říkal, že to, co chybí v Čechům a v Čechách dneska, je humor. Češi mají proto velký zmysel, jsou to smějící se bestie, jak už někdo někdy řekl. Ano, neříkej radši kdo a kdy. A hlavně v Čechách je neskutečný potenciál pro to vytvářet denně humor. Stačí, že prezident země použije pár nevhodných slovíček. Ten na to maká hodně, ano, no. Ne, tak tady je ideální, že ty politici zásobují ten národ, vlastně oni ho inspirují. No a hned za noc vznikne několik klipů a třeba když to ráno najednou na internetu se na to dívám, tak vidím, že ten člověk třeba musel strávit celou noc, nespal. Tím, no. Ano. A je mi tak líto ty energie, kterou vložil, já jsem říkal si, že kolikrát, že kdyby někdo uměl přesměřovat tu energii národa někam jinam, tak tohle by byl nejúspěšnější národ na světě, protože ty lidi jsou schopni věnovat tolik času a energie takovým pitomostem. Teda dneska myslím, že by ti Českou sodu asi nevzali na žádný televizi, ne, to... což je truchlohra vývoje demokracie v téhle zemi. Ano.